Diego. Golinko. No chodź. Szkółka. Goldie. Goldie. Diego na bidílku.
Takhle malinkatej si na tom bědělku stál. No. Diego. No. Jde. Tak pojď. Šikulka. Tady to je Diego. A Goldie. Goldie. Pojď. Šikulka se. Šikulka. Šikulka. No, šikulka se. Diego, nejes nám ten sušák. Haló, pane. Diego. Diego totiž viděl video s hyacintem, tak tady zkouší na tomhle stolu. Že by Goldie taky. No.